Hotel Augustiniánský dům nabízí wellness, ubytování a restaurační služby. V restauraci Symfonie mohou nejen ubytovaní hosté ochutnat moderní gastronomii. Snažíme se připravovat pokrmy z regionálních surovin. Skladba menu je také situována dle ročního období. Dbáme i na food styling, neboli prezentaci pokrmů, jejich servis, chuť a čerstvost. Restaurace je neubytovaným hostům přístupná denně od 12 do 15 hodin bez rezervace, kdy mohou ochutnat sezónní à la carte menu. V nejbližší době připravujeme nabídku zvěřinového a svatomartinského menu, které budeme nabízet v průběhu měsíce listopadu. Restaurace nabízí každý den také jiné tříchodové večerní menu, na které je však nutná rezervace, stejně jako na pětichodové večeře pro slavnostní okamžiky. Na přípravě a servisu našich pokrmů se podílí 13 lidí, ale stále jsme otevřeni novým talentům, které baví obor gastronomie. Hotel Augustiniánský dům se dlouhodobě pohybuje mezi 20 nejlepšími podniky v České republice a na Moravě mezi prvními třemi.